Ligy. Dneska je 8.1. roce 2022 a natočím vám nový video v tomto roce. Bude to z perspektivy, kde se na to podíváme. Byli jsme tady už loni, se podívat na video, nakáčeli a tak jdeme tam a něco si o tom řekneme. Tak zatím čau. U Petrova je krása. Snad se tam dostanem, ale jo. Tady máte busky si ježdě. Tady máme také pohled. A tady máte Meridiánum a kreativní svět keramiky. Takže máte tady i keramiky. Moravské zemské muzeum. Jdeme po schodech. Ještě z minulého videa. Když jsme u Moravského zemského muzea. Tak. A my jdeme dál. Jaké částky jsme ještě nebyli. Tak. Tady máte takovouhle sochu. Tak. Máte meditantium. Pokud budete chtít, tak si to můžete přečíst. Tak. A tady tomu je rukopis, to už asi nepřečtěte. Historie. Tak. A my pokračujeme dál. Tak lidi, co ještě viděl nebylo, jsme u kapučínská hrobka a půjdeme se tam podívat. Změna plánu Špimberg. Dneska nebude, tady to je o mnoho lepší. My se jdeme tam podívat. Mají tam otevřeno, jdeme se podívat dovnitř. Tady projdeme hrobka Kripke, Renoldi Da Vinci, Renoldi stroje. Já se jdeme podívat. Jiná sklupně, co jsem se zjišťoval, stojí nějakých 80 korun, tak to ne. Tady jdeme takovou uličkou. Uvidíme, co uvidíme. Tady máte takhle. Nic za půl zaplatit a podíváme se. Tak lidi, nacházíme se u hrobky. Jsme v kapucině hrobce a něco vám tady o tom řeknu. A přepnu vám kameru. Zdravím kapucické hrobce Brně a něco vám o tom řeknu a pohlídneme si to. Takže jsme v sále a máme tu kde jsme nějakým obrazem
výstava obrazu. Tento soubor o fotografii vznikl v roce jako součást dokumentace tamní práce pro Střední školu uměleckých gegisingů v Brně. Mým cílem bylo co největší zachytit průběh všechno dne v řemeslníka jednoho klášterského prostředí. Nešlo však jen o pouhý školní úkol, čas strávení bratrý kapucíní mě velmi obohatil. Mohla jsem nahlédnout tam, kam běžný člověk nemá přístup, vědět, že všemu bývá skryto. A já... Takže tady máte první obrázek. Tady máte další. A než jsme tady ke chodbě, já tady mám přečtu něco. Nacházíme se v klášteře v řádu menších bratří kapucínů. Toto křesťanské společenství patřící do římskokatolické církve je hospodařeno inspirovaným životem italského světce Františka Ajzí. 1182 až 1226 malý vzhled historie, kom tom vyznají, jak je na panel v pokraně. Kapucická hrobka ve mně toto místo slouží jako první řady poslednímu odpočinku. Takže tam teď půjdeme. Tady máme tu kapucínskou hrobku. Dnes toto místo slouží k první řadě posledních odpočinků těch, kteří zde byli v letech 1656 až 1783 pohřbení. Počínalo zde více než 150 kapucínů a kolem 50 dobrovolných obrodců, která změnili, která se v průběhu staletí rozpodla jsou potřebně tam to a kolem, které budete procházet. Přirozenou modifikací tě způsobil myslení systém nejmluvčích otvorů, které usely na klebou kostla zemřel, tak byly vlastně postupně vyštomání nutno dodat, že to modifikace pochopitelně nebyla při skladně hrobky zamýšlená. Kapučíni přistupovali hrobku veřejnou jako připomínku na lidské pomývosti kolem poloviny 19. století. Tady máte mumifikaci těla. My pokračujeme. Tady máte knížecí, jak co se konosilo. Oběd pro pohřební zámbrak. Oběd pro pohřební pohřby. A tady máme knížecí oblek. My pokračujeme.
tady Aris Moriengi a tady máme takové obrazy. Nejkřižní Lazara. Pojďme posunout. Na hlavních proti sobě postavených lůžek. Tak, jak si to můžete přečíst. Předloha inspirovaná. Tady máme Holmo, byla tady máme takový. Nevím, jestli to tam je dobře vidět za tím sklem. Tady máme takový lov. Krátký způsob, jak třeba odpovídat vesmírem zápas. Způsob, jak odpovídat báblu, pokud kusí. Tady máte, si to můžete přiblížit. A my pokračujeme. Tak. Tady máme další hrobky mumií. Další místnosti. Moritz Grimm žil 1662 a 1702. František Anton Grimm 1710 a 1784. Moritz Grimm 1667. Tady máme fotky. Takhle. Prochůzka brněnským podzemím pohřbiště 17. a 18. století. Také mám to nechám, abyste si to mohli v klidu přečíst. Jména pánů zemřelých dobrůvců naší kriple podzemní. Tak tady máme všechny jména. Ještě takhle vám to... Tak. Tady máme pohřebívání v domě Bronka. Bonk, Borka. Opravím pohřbívání v době Borka. Borka. Tady máte kříž. Mám přibliž jméno, jestli to bude. Jiří Barimá Báš a Martin Lov. Tady máme další. František Fr. Presilel Stang. Takhle jo. Ono to, když to přiblížím, jako vzadní. Tady máme takovouhle. A je to Koputská kostnice. Tady máme tak, jako
kříž Ježíša a jako je hrobnice. Hrobka bratří kapucínů. Irve Verno. Hraněný slang. Hraně míska. Ještě Filipéry. Tady máte anděla. Vása Michalio se hrábě z Brmlena, Brkál, 17, 18, 5, 55. Tak. Václav Michalio. I Isabela Magdalena. Hraběnka ze Snígeru, 1658, 1709 a prof. Per Antoni. Tady takhle měli svý panství. Tady máte na krásně. Jan Velkým hrabě z tak jo, my jdeme dál. Jinak vám řeknu ještě my pocházíme už směrem pehnu. Tak já se vám přihlásím. Doufám, že se vám video líbilo. Dávejte lajky, odběry a sledujte kanál Svět kolem nás. Ahoj! V novém roce jsme tu a sledujte kanál.